Ahoj všichni fanoušci a posluchači, nás dvou, Saláma a Šimiho na Dance Rádiu. Saláme, prozraď nám, setkal jsi se někdy s Jardou Jágrem? Ano, setkal. A kdy? To už je dávno. Dobře, a to dávno vám už velmi brzy ukážeme na Facebooku, tak se těšte. Ahoj a dobrou noc. Dobrou.